Takže ahoj, já vás zdravím u mého prvního takového tematického videa. Dneska se podíváme na to, jak si vydělat mezi levely 21 až 30. Já jsem si půjčil od kamaráda level 23. A jdeme. První, co vám ukážu, bude zabíjení polobosu. Myslím tím stupně 4, já jim tak, jenom tak jim budeme prostě říkat. A první takový polobos je GOP. Tam už ho mám. A nachází se zhruba tady na mapě. Pro ty, co nejsou z říše Čuňo, tak pro ty dám do popisku odkaz na wiki, kde to budete mít. Ty výskyty bosů u vás. Z polobosů by měly padat pruty, zesílit předmět a uhranuté věci. Uvidíme, jak to bude. Jo, super. Víte, milion a 5000. Další takový polobos je Mahon. Ten je k nalezení tady a tady. Někdy jsou i dva, myslím. A také Huang. Ten je k nalezení tady, tady a tady. Myslím, že taky jsou na mapě někdy dva. Tak Mahona máme tady. A z něho padá vlastně to samé. Bosové nejsou těžcí na zabití, mám prostě normální věci, jsem vytáhnul ze skladu nějaké ty oposti. Tak s Mahona nám tentokrát nic nepadlo, ale vím, že z něho padá úplně to samé, co z GOP, protože jsem to zkoušel samozřejmě před videem. Nejdu jen tak. Víte, že mám něco nadropováno. Jinak další video už budu točit snad za Revyho. Tam už jsem dodělal full PVM. Tady všude příšery a 75 útok. Musím poděkovat mému spoluhráči, který se mnou hraje na tom účtě. A to je Marek. Takže díky, protože on se hodně zasloužil o to, že tam na úplně všech věcech ty příšery autok jsou, protože na většinu věcí to vytočil. No a našel jsem Huanga, ten taky není žádný extra třída boss, takže taky lehký, jo, vidíte, 2 miliony, 500 tisíc a zase předmět. Paráda. Beru všechno. A to bychom měli. Takže příští video už snad za Revyho. Ještě pouvažuji, o čem to bude. A já se loučím. Ahoj.